Petr Petrů je výrazná osobnost hudební scény v Kyjově. Je to ředitel základní umělecké školy a primáš cymbálové muziky Jurij Petrů. Proto jsem si ho dneska pozvala. Ještě dovolte, abych se vám představila já. Jsem senátorka Eva Reichmanová. Senátorkou jsem za obvod Hodonín, Kyjovsko a Veselsko. Dneska bych vás ráda seznámila s člověkem, který je plný energie a elánu. Petře, děkuji ti za to, že jsi přijal moje pozvání semka do studia regionální televize Jih. A chci se zeptat, vím, že jsi vyrůstal v muzikantské rodině. Tak mám něco povykládat o naší rodině? Povykládej. Dobré. Tak jak jsem k tomu přišel? No, samozřejmě jsem Kyjovák. Narodil jsem se v Kyjově, mám bráchu Juru. Brácha je o 2 roky starší. Já jsem 55. ročník a Jura je 53. No a od malička jsme byli vedeni vlastně k hudbě. No a to ještě takový ten to prvotní úplně. Když náš Jura se narodil jako prvorozený, tak měl být primáš. No a já jsem měl být cymbalista. No ale samozřejmě potom během těch let, jak jsme vlastně... Já měl 7-8 let, tak se to vlastně vyměnilo. Já jsem se stal primáš a Bartr se stal cymbalistou. No, takže to byl takový ten náš počáteční vstup do té hudby. Náš tata samozřejmě folklorista, primáš cymbalové muziky, tak nás vedl k folkloru. Tatínek hrával na husle, cvičíval i doma. Jo, ne, že bych chodil po sporách nebo po besedách u cymbálu, ale vlastně věnoval se i folkloru doma. Vždycky večer, vždycky došel za mnou večer a říkal, víš co, naučil jsem se nějakou ciferku, pojď, já ti ho naučím. Takže hrávali jsme kolikrát až do 10 hodin a pol mě. No a Jura vlastně cymbalista, přišel k tomu, bylo to tak nějak, že jako až tatínek hrával v radniční vinárně, no a jedenkrát jeden muzikant nemohl, tak náš tata řekl, víš co, synečku, pojď hrát na basu. Náš Jura se lekl, jo, a řekl, na to jsem nikdy v životě nehrál. On říkal, to nevadí, to zvládneš. No a od té doby vlastně hrál na basu a potom na cymbál. Takže jenom abys věděla. Maminka dělala skvělé zázemí, že trpěla všechny tady takové ty náročné muzikantské. No tak asi to víš, jak to bývá u muzikantů. My to máme, nemáme to lehké. Já jsem říkal, já v letošním roce budu, nebo příštím roce budu oslavovat jubileum a tak jsem se zamýšlel nad tím a říkám, kurník, já budu muset nepoděkovat tím lidem, nebo rodině, každopádně, ale především musím poděkovat své ženě, že to se mnou vydržela, protože opravdu ten muzikantský život není lehký a v těch začátcích, kdy jsme hrávali po sklepoch a podobně a přišli jsme po zvědom a kolikrát v jakém stavu, takže to si ona zaslouží. No, takže, no to tak a i naša maminka. A i vaše maminka je tvoja milovaná manželka. Jo, tak to nějak, bohužel, nebo tak to je nějak je, no. Ano, to k tomu zkrátka no, patří. A měli jste nějaké jiné záliby? Asi na to nebyl čas na nějaké sporty, nebo? No, my jsme byli vedeni spíš jako muzikanti, ale já už od malička, když jsem měl těch 6-7 roků a tatínek nebo tata nás vyzval, nebo já říkám tatík, ale tatík nás vyzval a říká, na co bychom hráli, teda, tak já jsem na ty husle, ale mě to jak živa, o to mála, jo, o těch 7 let strašně bavilo hrát na housle, takže já jsem prostě byl člověk, který vlastně šel za tím cílem až do teďka, jo. Mě to i v těch 69 let, co mám, tak jako... To teda vůbec nevypadáš. No, tak děkuju. děkuju to tě nechci lichotit. No, jasně, no tak příští rok budu mít 70, takže tě pozvu aj na to. To teda už se těším. No a samozřejmě tam bude spousty muzikantů a tak, no. Takže brácha k tomu přišel takovým nějakým způsobem, jak ti říkám, že to bylo jako nutnost pomoct tatínkovi, jo, a já jsem vlastně už od toho malička, od těch 7 let, prostě chtěl hrát na housle. To byl můj potom jsem vlastně v 15 letech jsem dokončil základní uměleckou školu, tehdy lidovou školu umění. No a dělal jsem přijímací zkoušky na konzervatoř do Kroměříže. Bohužel tata nebyl v KŠČ, takže to dopadlo tak, že mě napsali, že pro velký počet uchazečů, jakože mě nemůžou vzít. A i když jsem zkoušky vykonal, no a takže jsem šel do učení, od 15 do 18 jsem šel do učení do Ždánic jako zámečník. Aha. A v 18 letech jsem si říkal, chlapče, buď teda půjdeš na vojnu,
nebo zkusíš ještě další školu, no. A mě to furt táhlo k té hudbě a k tomu hraní na housle, tak jsem zase zabojoval a v 18 letech jsem opět dělal zkoušky, tentokrát do Brna, a protože mám veliké ruce a jsou jaksi dispozičně, mám dobré ruky na to, abych mohl hrát na violu, tak mě vzali prostě na violu, a takže vystudoval jsem konzervatoř 6 let. Jako violista. Jako violista. Tak to no a potom jsem byl na vojně, že vlastně byl jsem ve vojenském uměleckém souboru v Bratislavě, no a potom jsem šel vlastně do Kyjeva, taky mohl jsem zůstat třeba dejme tomu na Slovensku někde u Mirka Dudíka nebo u Štefana Molotý ve Sluku, ale to jsem říkal, jedu dom. Kyjov. Jo? Já prostě Kyjov mám rád a pro Kyjov děláme všechno, a i z bráchů, že jsou slovácké roky a všechno, prostě proto i vedení mojí děcek. No. A ty už věděl, když teda šel na ten na tu konzervatoř, že se chceš věnovat folkloru nebo třeba vážné hudbě? Nebo tak nějak? Jako samozřejmě, součástí toho vůbec toho vzdělání je hraní na housle, to znamená i vážná hudba, i zároveň folklor třeba, jo, v našem případě, jo. Ale protože ono je to rozdíl, že? Vážná hudba je, samozřejmě folklor, je to rozdíl, jo. Já když jenom vzpomenu, jak já jsem třeba každý pátek, sobotu jsme s naším tatíkem hrávali v radničním vinárně ještě, jo, a to jsem hrál na housle. Dokonce v 16 roku jsem poprvé primášoval, otec byl nemocný a říkal, pojď, budeš muset primášovat, takže jsem šel primášovat. No a přišel jsem v pondělí do školy a konzervatoř jsem dělal na violu, takže okamžitě jsem se musel chytnout a musel jsem to do klasiky. Do klasiky, ale můj profesor, pan Alois Moráň, který říkal, víš co, ať děláš, co děláš, děj to dobře, takže on je nikdy nezakazoval, že by řekl, víš co, hraješ ve sklepě nebo tak, tam se opravdu kazíš, tak on říkal, když to budeš dělat, tak dělej to dobře. A když to budeš dělat dobře, jemu to nevadilo. Takže já pamatuju si sama, tak trochu hraju na husle, ve Svatováclavském sboru orchestru, takže pan učitel Janeček, jak se říká, Remu Pambu nebe, tak on vždycky říká, tady není žádná cymbalka, tady nějaké takové to. Toto přesně zahraješ tak a tak. Takže je to o tom, že ta vážná hudba, že? No tak je prostě to, ta lidová hudba je improvizace. Do jisté míry. Jo, to znamená, že to hrajem. Tady ty cifry a tak. Cifry, tak no. Je fakt, že toto mě velice baví, já se tady tím zabývám, nebo našemu tatíkovi to bylo dáno do vínku, že byl schopen improvizovat. No a já v té improvizaci pokračuju, i když úplně nejsem tak jak on, jo, ale v podstatě si vzpomínám to, on co nás učil, a teď já to vlastně učím moje děcka tam v hudebce. Takže, a samozřejmě mám spousty kamarádů, muzikantů, dobrých muzikantů, kteří se psaním not a podobně zabývají, takže ve spolupráci já jim dodám nějakou písničku a potom třeba, že jim to nějak umělecky zpracujeme nebo hrácky, prostě děláme jim to na míru. Jo, takže, a je to tak, že každý primáš má svou vlastní takovou cifru? Je no tak nebo každý primáš má svou cifru, ale jasně, buď někteří primáši, třeba tady je i na Moravě nebo i tady na Břeclavsku, jo, vychází třeba, že mají předchůdce jako Ježku Kobzíka, jak tady býval, jo, našeho tatu třeba v Kyjově, a snaží se kopírovat, jo, jeho styl hry, jo, což já jsem to tak vždycky dělal, jo. Ale samozřejmě byl jsem ještě ovlivněný, já nevím, rozhlasem, každé ráno jsem si pouštěl Rinaldola a takové, to mě bavilo, jako takový ten slovenský folklor. No a samozřejmě Strážnicko, třeba Slávek Volavý, tam zase ovlivnil vlastně tu Vítu Pálenského, že na Hradišti vlastně to byl Staněk Jarin, že vlastně a s něho vystál vlastně Jura Pavlica. Takže vlastně to jsou takový hráči a jestli ty mladí se podle ně učí, no, bylo by dobře, aby se učili, jo? Aby to nekopírovali něco cizího, co vlastně jim není tady přirozené. Jo? To znamená Hradišťko, Jura Pavlica, Luka, Pálenští kluci, jo? Strážnice, Horňácko, třeba Mička, výborný. Jo? To jsou takové ty rody, takové ty pevné, samozřejmě vychází z Hrbáče. Jo?
Petru, Kyjov, jo, prostě tady ty moje muzikanti, co jsem já učil, tak jsem je učil tím mojím stylem, no. Na Břeclavsku Joška Kobzík, já nevím, naša rodina Blašková. Ano, jo, ano, naše rodina Blašková. To třeba vzpomenu, protože jo, to je taky člověk, který Přeslava. Vede tady Břeclavy, to je úžasný, jo. Franta se tomu věnuje, no. Jo, no a tak dál, to by mohl pokračovat dál, no. Vyučuješ na Zušce, na tvojí základní umělecké škole. Hru na husle a vedeš cymbalovou muziku. A tady ta hra na husle je náročná na soustředění, na disciplínu. Zase v té cymbalce je to hodně důležité na tu souhru, i když je tam ta improvizace. To jsou takové vlastnosti. V dnešní době hodně se hraje i na ten individualismus, jo, že se to spíš v dětech pěstuje. Pozoruješ to nějaký posun, protože vlastně ředitele děláš už od 89. roku. Jo, 89. roku. Řediteluješ na Zušce? No, možná jsem už začal 88, to jsem ještě nebyl jmenovaný, to byl takový jako provizorně, to mě tam dali. Ale tak 89 oficiálně, 89, to znamená, to je 35 roku. No, je a tam... vidíš nějaký posun třeba mezi dětma, co byli tenkrát, jestli pořád jako je to pro ně atraktivní? Tak já bych, myslím, řekl na tu první otázku. Vedu dětskou cymbalovou muziku. Samozřejmě individuálně děcka se připravují vlastně na hraní třeba na housle u mě nebo u kolegů a potom já je dávám dohromady. Jo. Je strašně důležité, aby ty děcka vlastně tu souborovou hru měli. Jo. Pokračovali. To já to vidím, že prostě to setkání děcek, máme každý pátek zkoušku, já nevím, mám tři skupiny, ve 2 hodiny, ve 3 hodiny, ve 4 hodiny. Jo, ty nejstarší mám tam celkově 60 děcek, takže to máme pěkné podhoubí. Tolik houslistů. To je houslistů a samozřejmě jsou tam basy a nějaké cymbály, samozřejmě cymbalický je jeden v té skupince, ale takže prostě děcka to baví. Jo, děcka to baví. Není to, že skončí, ale má to další využití prostě. Má to další využití, jo. Já vždycky jim říkám, že je to pěkné, když oni třeba dokončí, dejme tomu, základní uměleckou školu a v té základní umělecké škole potom vlastně jdou do Brna, do škol, do učení a ty housle si můžou vzít sebou a v podstatě není to jenom taková ta otázka toho, že prostě je to nástroj, který se prostě dá kdekoliv vzít a nemusí to být jenom v Kyjevě, ale může to být v Brně nebo na různých školách, takže ono to toho člověka obohatí. Jo? Co se tím mladým snažíš hlavně předat? Já si myslím, že oni si to berou na mě, oni se pojímají na mě a oni už se mě dělají kolikrát srandu. Jo? Řeknu, víš co, já třeba... Samozřejmě, jak já s nima mluvím, oni vnímají jenom ne to, jak já hraju, ale jak já se s nima bavím a kolikrát už končíme zkoušku a já jim řeknu, děcka, konec, odchod na párek. Jo? A takže oni protože dřív se dávali za vystoupení ne nějaké peníze nebo nějaká bomboněra, ale vždycky párek a sorovka. Jo? Já vždycky odchod na párek. No, takže děcka si s nimi samozřejmě snažím se... Průpovídky. No, průpovídky. No a já samozřejmě snažím se jim tak nějak jednak samozřejmě hru, jo, styl hry, jo, to vidím, když se dívám zpětně, jo, na Jendu Machalinka, primáště třeba v Kyjově, co hraje u Pavla Růžičky, nebo já nevím, Libor Majzl, Laďa Pavluš, prostě tady ta generace těch mojich takových 20, 30, 40, bych řekl, houslistů, primášů, kteří jsou tak rozsvěcení po celé té Jižní Moravě, jo, tak ten styl prostě, když se můžá žena Věrka na to dívá a řekne, kůrník, toto je celá postava, to jsou já, takže oni si vždycky to dívají na mě a vlastně ten styl a jak já se chovám, jak se otočím, jak přičapnu a jak prostě ten styl a ten důraz a ten tak na tu branku, který my máme. A to je důležité. A to je důležité. To je důležité. To musí mít prostě to. Já říkávám, že v rámci školství, tak ty základní umělecké školy, to si myslím, že je úplně takový ojedinělý projekt, který tady máme z dob minulých a velice dobrý, podobně jak Slováci, a že nám ho může svět závidět. Nejenom Evropa, ale celý svět, že je to v podstatě dostupné, toto vzdělání v podstatě skoro všem dětem. A myslíš, že by se tam v rámci toho dalo ještě něco zlepšit? Nebo co by bylo ještě tak potřeba? No, já jsem rád, že samozřejmě já jsem v asociaci základních uměleckých škol a samozřejmě my se bavíme, byly doby a byly časy ještě pár roků zpátky, kdy jsem prostě myslel, že tady to školství třeba bude nějak vedeno jinak. Jo?
jsou strašně povděčen, jsou tady lidi určitě, jsou lidi tady na tom vedení nebo v Praze, na tom ministerstvu, kteří se zasloužili o to, aby ty základní umělecké školy byly v té podobě, jak jsou. Jo, to, já ty jména přesně neznám, jo, nechci někomu ublížit nebo někoho toto, ale určitě se tam zasloužili nějací lidi, jo, když se rozhodovalo, jestli ten směr těch základních uměleckých půjde tak, anebo že se zruší, že to bude jak třeba dejme tomu v Lánsku, nebo já nevím, v Islandu, kde se to musí platit děcka a tak dále, když se nepodílí vůbec ta společnost na té výchově, tak to si myslím, že je úžasný, že se to podařilo u nás získat. Já říkám, však to je vidět, jo, jak taková ta hudebnost těch děcek. Jo, nebo, takové to, co Čech to muzikant. No, jako že... to tady je. To tady je, jo, minimálně že... na té Jižní Moravě u nás. No, já si myslím, že já jezdím po řediteloch tady z různých škol a jsme kamarádi za tu dobu. Ano. A ty mě třeba řeknou, jsou rádi, že je to v tom, v té lajně nebo v té brázdě, která byla. Jo, že se to nepřesunulo nějak na nějaké jinačí možnosti další výchovy děcek a dalšího nějakého školního vzdělávání v hudbě. No. Tak krásný projekt je ten projekt ZUŠ Open. Jo. To taky si myslím, že se hodně propaguje ty základní umělecké školy. To je úžasné. A vy se toho vlastně každoročně účastníte. Jako jo, účastníme se každým rokem a Magdalena Kožená, jo, samozřejmě potom je tam David Dietrich a Irena Polhoukalová. Jo, Irenka, taky Irenka, super. Taky to jo, Smetanová a Litomyště letos byla, že? Tak dětská z jsme taky vystupovali v rámci těch základně uměleckých škol. To bylo nějak, dokonce kromě toho, že máme dobré muzikanty, máme i dobrý balet. Máme šikovné děvčata Košíkovi z Hradiště, Jitku a Aničku a ty děvčata jezdí ke mně do školy nebo k nám do školy, do Kyjova a prostě udělali takový nějaký pořad s kombinací dohromady hudba plus tanec, jmenuje se to rozprávěnky, vyprávěnky. No a tady v těch vyprávěnkách je to už kombinace klasického baletu a zpěvu, sbor a tak dále. Úžasné věci vymysleli, takže tady pokračujeme ZUŠ Open v Litomyšli, ZUŠ Open prostě v Praze a v Kyjově. Už to máme naplánované i v diáři, myslím 28. května nebo tak příštího roku bychom měli na to tě pozvu. Zas v Praze. No, jo, buď v Praze někde, anebo eventuálně v Kyjově. No, no tak to se budu určitě těšit. Tak a teďka se vrátíme k jinému tématu. Spousta z nás zaznamenala vaši slavnou cestu do Ameriky. Jo. Šubidubi Amerika. Šubidubi Amerika, ano. Můžeme na to ještě zaspomínat. Jo, myslím, můžeme. Že já teda jsem byla na tom benefičním koncertu, no, který se konal předtím, tak je úžasné, co všechno dokážeš, kolik se zmobilizovat, kolik lidí zapojit. Vlastně tam byl houslista Pavel Šporcel, který vás podpořil. Jo. A to byla opravdu úžasná atmosféra. Ten potlesk a to nadšení, co jsem tam fakt viděla. A to, že ty jako ředitel se zapojil do hry s Pavlem Šporcelem, prostě jste společně s těma dětskama, co tam vystupovali, tančili, hráli, tak to bylo něco úžasného, ta energie, opravdu. Jo. Tak jsou rád, že ta cesta se nám podařila. Jo, já jsem měl takovou myšlenku, že děcka samozřejmě... Jak ti to ještě vůbec napadlo taková? No, my jsme v loňském roce byli v Chorvatsku. Hned po slováckém roku, v tom roce 23. A já jsem si říkal, tak jak jsme se teď bavili, že ta hudba spojuje děcka při tom kolektivním vystoupení, tak jsem si říkal, měl bych pokračovat něčím. No a moja žena chodí zpívat pondělí do sboru, odešla do sboru zpívat a já jsem si říkal, tak mě to zapálilo, říkám, měl jsem jít ve čtvrtek do Ameriky, měl jsem tam domluvenou nějakou schůzku s mým bratrancem, no a tak mě to napadlo a v ten moment jsem si říkal, kurník, měl bych pro to něco udělat, takže snažil jsem se najít kontakt na člověka, který prostě v té Americe je. Podařilo se mi tady přes ministra kultury a podobně a dostat se na českou ambasádu. Byl tam pán Konvalina, Mirek Konvalina, za kterým jsem přišel, ještě to jsem vyjel a v sobotu už jsem byl u něho. No a tam už dalo slovo, teď jsme vykládali si a on říkal, ano, tebe tady chci. Jo, a v ten moment vlastně měli jsme první bod v New Yorku, a potom vyvstali z toho další státy a další města, takže Chicago, Iowa, Cedar Rapid. Potom jsme byli ve Filadelfii a vznikl z toho vlastně desetidenní krásný
výlet po Americe. A teď ještě tě překvapím, protože minulý týden jsem se vrátil znovu z Los Angeles. Byl jsem znovu na ambasádě zase za druhým panem vyslancem, nějakým Jaroslavem Olšou, a taky jsem mu vykládal o tom našem projektu a samozřejmě chci ty děcka dostat v příštím roce znovu do Ameriky, tentokrát na západní pobřeží, a to se mi podařilo. Takže děcka určitě od toho 22. května do 8. do konce června, to znamená těch 16-17 dní, bychom měli v příštím roce, v roce 25, navštívit opět Ameriku a reprezentovat prostě naší jihomoravský kraj, Kyjov a celou Českou republiku. Což je úžasný, že tak nějak to cítím, že to je potřeba, aby věděl. Já, když jim pouštím ty videa, které jsme natočili třeba i s tím Pavlem Šporcelem nebo podobně, oni jsou nadšení, a kde by si třeba rozmýšleli po zhlédnutí tady těch videí a těch fotek, které přináší krásné kroje, které tady máme, což prostě ve světě vůbec není. Jo? My máme překrásné kroje a tím, že vlastně ta skupina je vlastně jednotně oblečena, že to není prostě jeden kroj, druhý, třetí, jo? Tak je to úžasný, že prostě ty lidi jsou nadšení a zvou nás. Jo? A takže je to krásné, takže příští rok 25 bychom měli jet zase. Takže já jsem se tě chtěla zeptat, jaké to byly nervy, nebo co zažívá jako takto ředitel Zušky, když jsme takové, kolik vás tam vlastně jelo? No, jelo nás celkově 32. 32. Je to náročné, no. Ale jako já to dělám ve spolupráci i s taneční složkou. Taneční složku mě vede Agáta Šalšová, co mají to dobré víno. Ano. A je ten dobrý burčák. No a takže Agáta mě vede, taneční složku, tam používáme 4 nebo 5 párů, uvidíme. A jinak zbytek je prostě, jsou muzikanti, no samozřejmě všechny děcka, i když ta cena je teda vysoká, jo, musím říct, no, že třeba, protože bohužel, já jsem schopen třeba díky panovi Luklovi, Františku Luklovi, panovi hejtmanovi Grolichovi, jo, tebe, jo, děkuju za to, že vlastně byla možnost získat nějaké dotace, tam bychom mohli jet, protože děcka si platili 30 000 korun a samozřejmě pro ty rodiny to není jednoduchá věc. Že je to sice celoživotní zážitek určitě, ale... No, ale tak samozřejmě, když mají 3 rodinní příslušníci, 3 děcka, nebo rodiče, tak je to náročné a teď chodí nejenom na housle, chodí do různých předmětů, takže ono ty výdaje jsou veliké, takže... Ale stejně jako jsem obdivovala tu tvoji odvahu, elán, co do toho dáváš, protože když tak chodím i po různých školách, tak dneska už pomalu je obava jako vzít děti na nějaký vícedenní zájezd, tady v rámci třeba jenom České republiky, ne tak jako do Ameriky, jo? Jestli jsi neměl obavu, když nedej bože, by se něco stalo, ale tak ty jsi takový životní optimista, že? Já jsem většině optimista, jo, já jsem v roce 2019 měl nějaký zdravotní problémy a z toho jsem se dostal a tak jak víš, když někdo vylízá z vody, jo, chytne se 1%, druhým, třetím, tak já už jsem třeba ve 4. prstu, ale já jsem strašně rád, že jsem se z toho dostal a vlastně mě všechno tady toto nabíjí. Jo, i to setkání s tebou dneska, i to setkání prostě potom, já se těším, já jsem rád, že jsem na světě. Je, víš? Tak to je krásné. Víš, to je dobrý, no, já se těším na každý den, který člověk opravdu žije, jo. Takže jsou rád, že jsou ve společnosti dobrých lidí, jak si ty, jo, jak mám kolem sebe kamarády a to si nejvíce považuji a vážím si toho. Petře, ty jsi to úplně krásně zakončil, líp už by to ani nemohlo být řečeno. Takže já ti moc děkuju za to, že jsi přijal moje pozvání a hodně úspěchů. Jasně. Hodně úspěchů a ta cesta do Ameriky, ať se vydaří. Děkuju moc. Takže hore cepy. Hore cepy. Nech žije Kyjov a paní senátorka a všichni dobří lidi. A Petr Petru. Tak, děkujem.